nebyl to zdlouhavý a nudný. Ne, už se nechci připojovat. Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Roblox tady s Vendou. Čus. A s Filem, Iris a ještě s Nikki, která se ještě asi nepřipojila. Ta bude možná pak. Dneska tady máme story ohledně jedné slečny, alias Megan. Je to film, teda, který byl přednedávnem, nevím, je to měsíc, dva na zpátek asi. Co to bylo v kinech? Je to... My jsme se hned někam připojili. Já taky teďko čumím, nás rovnou napojilo, to je divný, ne? My jsme ani nikam nešli a přitom tam byli, jakože to... A tak cool, že tady, počkej, já nevím, jsme tady, ty seš tu, dobrý Iris tu je, dobrý Phil tu je, jo, tak cajk. Ok, je to vlastně film, nebo byl to film, je to film, chápeme se, je to jakoby horor, jo, dá se říct. Kdo jste to neviděl, nevadí, rychle řeknu, holčičce se, jak to říct, umřou její rodiče a bere si její teta do vlastnictví to zní divně, ale do péče v podstatě. A jakoby nemá na ní moc času, protože hodně pracuje, dělá v nějaký strašně obří firmě, která vyrábí hračky pro děti, elektrický, elektronický spíš, jakože roboty a takovýhle kraviny a chce jí udělat prostě strašnou radost. Tak vymyslí fakt ultra skvělou, úplně jako řeknete si wow, umělou inteligenci, jenže je to až moc dobrá umělá inteligence, která už jako začne spíš, jak kdyby jí začalo hrabat na maják nebo tak, jo, že začne vlastně tu holčičku strašně chránit až moc a vlastně ta postava se jmenuje Megan, jo. Ta robotka a začne být trošku násilná, ale vypadá to, že bude druhý jako díl, jo, takže jsem zvědavá trošku, byl zajímavý konec, možná už to bude na internetu, nevím, není to úplně horor, jo, jednoduše, jako je to horor i není v podstatě. Jak čuš, teďko už tady máme nějaký to testování. Jo, tady bylo zrovna místnost, kde se jako by testovala ta panenka a ukazovala se lidem, jestli se teda jako schválí, neschválí a jakože, aby si rozuměla vlastně s tou holčičkou, s tou lidskou. A jak ji jakoby pomůže. A vlastně tady si i kreslej. Jo, právě, už to tady jede. To je cool. To je ta holčička, ne? No, ta blondýna by to měla být. Blondýna? No, to je Megan. Ale ta holka druhá. Jo. Žu, ani nakresla, jak se tam objevilo, čup. Ježiš, to je divný. To je creepy, no. Katie, jo. Katie, je to přesně, ona se taky jmenovala. Ta holčička, ta lidská. Což je cool. Gemma, to byla její teta. To byla ta její teta. Jo. A ta je právě tady u těch dveří, no. Jo, jasně, jo. Teď jsem slyšel něco... Zabití někoho v Murdrovi. Právě. Počkej, proč má Iris kudlu? Počkej, tak to taky nevím. Já vím, proč ona si to koupila za 35 Robuxů, ježišmarja. Ježiš, to je bocas. Iris, tohle není, ale Murdr byste. Nikdy nevíš, třeba se to z toho stane. Ježiši, tady má dokonce i tu laboratoř, cool. Někdo zase zvoní na zvonek, tak jdem se teda podívat. Co to? Či by přišla Megan? Balíček je tady nějaký. Co s tím? Vezmu ho do... Jo, fakt tam je! Fakt tam je Megan? Jo. To je... A já už vylezla. Ježiš, ta Iris s tou kudlou tam. Jako s panenkama nebo s umělou inteligencí, s takovým, na kterým mluvili, tak už jako jich už bylo hodně filmů, jo. Ale tohle jako myslím si, že, nebo takhle, tohle traileru jsem očekávala, že to bude fakt echt, jo. Ale pak když na to koukáte, je to fajn film, jako, ale čekala jsem asi od toho víc, jo. V podstatě v tom traileru vám řeknu úplně všechno, co se stane v tom filmu. Už takový jako ty špeky v podstatě, takový ty jako ultra špeky, tak vám to už řeknu vlastně v tom traileru a pak vlastně si řeknete, ty vole, jsem čekal něco lepšího ještě. A bohužel ne. Jinak Maki, můžeš prosím tě hledat všemožně různě tady nějaký třeba jídla, jo. Který ti potom třeba dodaj energii, nebo hápka. Předtím. Jo, já třeba teď jsem tady našel v některých nějaký jabka třeba. Já mám jabko. A prostě může se to potom hodit, že jo? Aha. Prohledávej, co můžeš. Nějak teda Megan už je teda u nás doma. Ty šuplíky jsou trošku takový krkolomný, že se ne vždycky hrozně otevřou, jo, takhle. Mám 4 jabka. A tady jsou potom další taky ještě šuplíky, prosím tě, jo? Zavři se. Jo, otevři tenhle, ano, jabko. Nejlepší je to otvírat asi ze spoda. No, to taky dělám, že? Dobrý, mám 5 jablek. Jo, už máš 5? Já mám 5 teprve odtuď, jo. Je možné, že každý to má jinak? Nevím, je to možný, ale někdy musím na to kliknout jako třeba 2x. Jo, no já třeba i 3x. Přijím další jabko, díky. Urňa, vem to jabko, bože můj. To jabko nechce se vzít. 8 jablek. 9. Mám 8 taky, mě to stačí. Dobrý, počkej.
Tak Katie říká, že let's go. Já mám takovej dojem, když má proč Iris tady píše. Prosím vás pěkně, mám 5 červených jablek. Já 10, počkat, ty to napíšem. A Phil píše, já mám 12. Já 10. Nejsou tady ještě někde šuplíky? Hele, nevím, ale mám takový dojem, že asi go away Brandon. Kdo je sakra Brandon? Nemám páru. Já taky nevím vůbec, ale myslím si, že jestli náhodou nepůjdeme... Aha, tak nepůjdeme nikam. I'm sure Brandon mean anything. Já nevím, kdo je Brandon, já už to nepamatuju. Nebude to ten kluk, co jí strčí v tom lese? No, ale tak jako v tom lese jsme ještě nebyli, no. 11. Ale tady dokonce i pizza. Ty si můžeš i nabrat pizzu, co je dole. I když v podstatě jako 13, ale vy už vlastně těch 13 jako 14 nemůžete mít u sebe, ale to nevadí, já si beru všechno. OK. Já mám pizzu. No nicméně, že je prej teďku čas na to se jít vyspat, takže Maki, jdeme najít nějakou postel. Spím s Iris tady, pokoji. Cože? Spím s Iris, ty vago, teďka se začalo stmívat, ono už jako je celkem dost hodin, jo, ale nebudu rozsvícet světlo. Později v té noci. A tam se houpačka, to houpe, vidíte to tady? Počkej, jak běží? Prej, pojď sem, Brandne, dobrou noc, Brandne, ona ho zabila. Je pravda, že tam zabijí v noci. Okay. Dobrý, proč sedím? Dobrý, už normálně, jak teďka, jak tam byl, jak se tam smála ta holčička, jo, tak úplně husí kůži mám u sebe. Jo, takhle. Kdo tady si dřeve tu pizzu? Já? Bože. Ale tady budeme muset mít potřebovat nějaký, nějaký... lívance. Palačinky. To jsou lívance. Ježiš. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Já chci sežrat jedno jabko, abych měla místo. Jo, já nad tebou, nebude, jestli dej backspace, dej backspace. Proč? Už jsem ho sežrala. Aha. Prej se máme jít kouknout ven, Maki. Mňam, mňam, mňam. Jak se máme rozhodnout? Mňam, mňam, mňam. Jo, my se máme rozhodnout, půjdeme ven, anebo se schováme. Jdem ven. Já bych taky šel ven, teď to 6 na 6. Ne, počkej, kolik nás tady neříkejme, že nás je 12. Počkej, tím pádem, co se stane, když je to 6 na 6? 6 ku 6. 6? 6. Nás je tady 13. Jeden nerozhodl. Jeden nerozhodl. Kdo to nedal? Jaký dement? Maki, a když si chce kuchnout. Podívejte se na mé sluneční brýle. Jdeme za krví. Tak paráda, jdem za krví. Ketchup. Ketchup? Jdeme za ketchupem, no. Ketchup. Počkej, kepuč. Co za náma? Nevím, Megan tam bude. Dobře. Tady běžím, vidíte, tady se běžela. A furt ta houpačka se houpe, to je divný. Co se tu tady, vidíš to? No prej nikdo nebude šikanovat Katie. Máš dvě věci na výběr. Buď se se mnou spolčíte, anebo utečete. Budeme tým. Tak budem tým. Jak to je? Všichni, nevím co. Jak to říkají, či mužka týdíře, fakt nevím. Jaká tam fučeru. Anebo, jak to říká Shazam v novém díle, buď všichni, anebo nikdo. Ne, rodina. Jo. Takže tak. Já furt papám. Já to furt mám taky, to je jako nekonečný. No, to bych taky bral nekonečné jídlo. Tak, počkej, co se děje? Já nevím. To měl byste radši utíkat. Máme běžet do těch, do kanálu. Kde jsou kanály? Tamhle jsou kanály. Ježiš, Paki, na pravý straně ta Megan, vidíš jí? Ježiš, tady, jo. Tam běžela po čtyřech. To bylo dobrý. Ježiš, Paki, musíme prej bojovat, ale nevím teda jak. Taky nevím, já nemám nic v ruce. Já právě taky ne. A oni se tady ale zabijí blbci sami. Jak to? Nevím, tady se navzájem zabili prostě blbci. WTF? A kde máme najít nějakou zbraň, že jo? O to jde. Tady je tam, Megan. On jich zabijí, tak dobrý, ona se tam asi sekla. Taky zabijí, kámo. Okej. Okay. I'll be back. To vlastně je věta, co říká Terminátor. To je pravda. Počkej, to už bylo všechno. Aha, kde jsou moje lívance? Měla ani tu zbraň. Já chci tě lívance. Ale v podstatě, pokud budete mít 10 minut, tak jestli můžete dostat tuhle postavu? Možný to je. Ale to nevím. Počkej, já se schválně k tomu podívám.
Jo, a... jeden win a můžeš mít toho... Jinak, za 10 winů se můžeš stát Megan, jakože budeš za ní hrát. Ne, budeš mít takhle jako peta, čum, tenhle ten robot, tak je můj. Aha. Zajímavý. Tak okay. Okay. Teda já to nebudu chtít asi dělat, ale pokud byste chtěli, tak můžete samozřejmě. Ne, že ne. Upřímně, na to, že to bylo tak krátký a vlastně o ničem, tak mě to bavilo. Divný, no fakt? Jo. Nebylo to nudný, nebylo to zdlouhavý a bylo to... Vlastně to nebylo, vlastně to nebylo nic, ale nebylo to zdlouhavý a nudný. Ne, já se nechci připojovat. Nevadí, já to tady lidi ukončím, já doufám, že se vám to líbilo. A dobrý, že vás to tam připojí, i když vlastně tam nevlezete, což je cool. Což je cool. No tak, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mi to krásně a čus. Čus.